svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství svatého Ducha, ať je s vámi ze všemi. I s tebou. To mši svatou obětujeme za Boží pomoc v nemoci pro Pana života. Věříme, že slyšíme Boží slovo a budeme slavit Eucharistii, litujme svých hříchů. Vyznávám se Všemocnému Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Zmiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na výsostech Bohu. Bože, Otče, ty jsi poslal světu svého Syna svatého Ducha a zjevil jsi tak lidem tajemství svého vnitřního života. Dej nám, abychom toto tajemství v pravé víře vyznávali, abychom hlásali jedinou věčnou slávu
a klanili se společné svrchované moci jediného božství ve třech osobách. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení z 5. knihy Mojžíšovy. Mojžíš řekl lidu: ptej se dávných dob, které ti předcházely ode dne, kdy Bůh stvořil člověka na zemi. Ptej se od jednoho konce nebes k druhému, stalo se někdy něco tak velkého, nebo bylo něco podobného slyšet, aby nějaký národ slyšel hlas Boha, mluvícího z ohně, jako jsi šel ty a zůstal naživu. Nebo zkusil nějaký Bůh přijít a vyvolit si národ uprostřed jiného národa zkouškami, znameními, divy, bitvami, mocnou rukou, napřeženým ramenem, úžasnými děsnými činy, jako pro vás to všechno učinil Hospodin, váš Bůh, před vašimi zraky v Egyptě. Uznej to dnes a uvaž srdci. Je to Hospodin, Bůh nahoře na nebi jako dole na zemi. Není jiného Boha. Zachovávej jeho nařízení a jeho příkazy, které ti dnes přikazuji, abys byl šťastný ty a tvoji synové po tobě, abys dlouho žil na zemi, kterou ti Hospodin, tvůj Bůh, dává navždy. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky.
jsou Boží synové. Nedostali jsme přece ducha otroctví, že bychom museli zase znovu žít ve strachu. Dostali jste však ducha těch, kdo byli přijati za vlastní, a proto můžeme volat: Abba, Otče. Spolu s naším duchem to potvrzuje sám Duch Svatý, že jsme Boží děti. Jsme-li však děti, jsme i dědici. Dědici Boží a spoludědici Kristovi. Musíme ovšem jako on trpět, abychom tak mohli spolu s ním dojít slávy. Slyšeli jsme slovo Boží. Získejte za učedníky všechny národy, křtěte je ve jménu Otce i Syna a Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Slyšeli jsme slovo Boží. Velikonoční, poslední neděle, minulá neděle byla vlastně poslední nedělí té velikonoční doby. Vstoupili jsme do tzv. Liturgického mezidobí, které je charakteristické zelenou liturgickou barvou, když dneska ještě nemáme, protože začínáme, jako první začínáme svátkem Nejsvětější Trojice a toto mezidobí se ponese až do adventu, tedy až do nového liturgického roku. Je skutečně správné, abychom začínali svátkem samotného Boha, tedy než začneme slavit nějaké svaté, než přijde nám Křtitel a Panna Maria a tak dále, je důležité, abychom slavili samotného Boha, teda jediného Boha v Trojici. Právě proto dnešní svátek má název svátek nejsvětější Trojice. Když mluvíme o Pánu Bohu, tak musíme mluvit o dvou nějakých skutečnostech. Na jedné straně jedinost Boha, že Bůh je jediný, a na druhé straně, že jsou tři osoby Boha. Otec, Syn a Duch Svatý, tak jako jsme to slyšeli v tom evangeliu. Jděte do celého světa, křtěte všechny národy ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A právě to, co byla ta křestní formule ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, my ji používáme, když začínáme kteroukoliv modlitbu Pánu Bohu. Vždycky začínáme právě tím, že říkáme ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tedy každou modlitbu přednášíme Bohu, Nejsvětější Trojici, Otci, Synu, Duchu Svatého. Podívejme se na to, jestli skutečně lidé toho jediného pravého Boha skutečně vždycky poznali, nebo bylo období, kdy vůbec jako lidstvo ani nevědělo, kdo Bůh je. No, samozřejmě na samotném začátku
Adam a Eva, tak Pán Bůh se zjevil hned prvním lidem, s nima komunikoval, tak jak to máme psáno už v ráji. Ale potom, jak od Pána Boha odpadli hříchem, tak pomalu postupně to lidstvo zapomnělo na to, co Pán Bůh pro ně vykonal, a vlastně ten hřích je přivedl k tomu, že na místo víry nastoupila pověra, tedy jakoby falešná víra, nebo nějaká taková zdeformovaná víra, pověra. Tedy lidé začali věřit různým věcem, které už nebyly od Pána Boha, a pomalu postupně zapomněli, že ten jediný Pán Bůh je, a začali si vytvářet svoje představy o nadpřirozenu. Především to byly věci, které samozřejmě viděli kolem sebe a viděli, že ty věci kolem nás mají nějakou moc. Co má takovou moc? No, slunce především. Takže začali si uctívat slunce. Měsíc, jo? Ten má zase moc nad nocí, že slunce má moc nad dnem, měsíc nad nocí, a pak hvězdy, ale především to seskupení těch hvězd, souhvězdí na obloze, to pro ně začaly být vlastně bohové. Kdy odklonili se vlastně tím směrem k těm pověrám, že připisovali nějakou kouzelnou, zázračnou slunci, měsíci, hvězdám, souhvězdím, a pomalu postupně už nejenom to, co je na obloze, ale i to, co je tady na zemi, především se těch úkazů báli. Přišlo zemětřesení, báli se zemětřesení, sopka bouchla, tak báli se sopky, byla bouřka, tak se báli těch hromů a blesků a tak dále. A tak postupně si řekli, že to jsou taky bohové, ale zlí. No? A že se jich báli. Samozřejmě pomalu postupně už to došlo nejenom k tomu, že si začali představovat ty bohy za přírodními úkazy, ale začali si vytvářet i sami umělecká díla, sochy a tak dále, a říkali, že to jsou, že mají nějakou zvláštní moc. Především, že mají moc nad některou oblastí, tak měli svého boha úrody, války, boha plodnosti a tak dále. Zkrátka, každý ten bůh, jakoby, žádný z nich nebyl všemohoucí, takového už zapomněli, že existuje nějaký bůh všemohoucí, ale každý je jakoby na něco dobrý. Až to došlo do doby Abraháma, kdy ještě samotný Abraham byl vychován v této, se tomu říká, polyteistická víra, tedy to znamená víra mnohobožství, mnoho bohů. Jiným způsobem řekneme pohanství, nebo ještě jiným způsobem můžeme říct pověry. Jo? Tedy byl vychováván taky v pověrách, i Abraham. Až do chvíle, když se mu sám Bůh zjevil, tedy Bůh jakoby chtěl obnovit skrze Abrahama, obnovit tu smlouvu, kterou měl s Adamem původně, a od které pak se odpadl. Bůh oslovil Abrahama a řekl mu, že známe ten příběh, že mu dává novou zaslíbenou zemi a že on bude jeho Bohem a že mu splní to, po čem nejvíc touží, že bude mít potomstvo, tedy že bude mít děti, a které Abraham tak dlouho po nich toužil. Když mu to Pán Bůh splnil, tak skutečně Abraham se začal uctívat a říkali jeho Bohu, že Abraham si přestal uctívat všechny bohy a uctíval si jenom toho jediného, toho svého. A začali mu říkat, že to je Bůh Abrahama. Za normální okolností bohové nepotřebují jméno, nebo Bůh nepotřebuje jméno, to bude jenom jeden, pokud by byl jenom jeden. No? Adam a Eva neříkali, že to je Bůh ten a ten, no? Protože věděli, že je jenom jeden. No? I jakmile bohové byly množství, tak každý měl své jméno. Byli pomenováni. No, Abraham měl svého boha, oni mu říkali, že to je Bůh Abrahama. Bůh Abrahama. Jeho syn taky říkal, že uctívám si Boha svého otce, Boha Abrahama. Pak Izák, když už tady nebyl a byl na světě Jakub, jeho syn, tak říkali, uctíváme si Boha našeho otce Abrahama, Boha našeho otce Izáka. A pak i v pozdějších dobách říkali, Bůh našeho otce Abrahama, našeho otce Izáka, našeho otce Jakuba, nebo Izraele, Bůh Izraele.
pořád jakoby označovali toho Boha za své, že to je náš Bůh. Jakoby ty ostatní to jsou vaši bohové a tento náš, to je náš Bůh. Jakoby to byl nějaký soukromý Bůh, jakoby to byl nějaký, který patří jenom jim. Ve skutečnosti oni ještě neměli představu o tom, že Bůh je jenom jeden. Měli pořád ještě představu, i Abraham, i Izák, Jakub a ty patriarchové, všichni měli představu, že Bohu je moc. Množství je na světě bohů, ale ty jsou víceméně málo mocní nebo bezmocní v mnoha situacích, ale ten náš Bůh, ten Bůh Abraháma, Izáka, Jakuba, to je mocný Bůh, to je nejmocnější ze všech Bohů. Ten náš Bůh, to je něco, no, jak dneska jsme to tady slyšeli v tom prvním čtení. Ptej se dávných dob, které ty předcházely, kdy Bůh stvořil člověka na zemi. Jo? Stalo se někdy něco tak velkého, nebo bylo něco podobného slyšet, aby nějaký národ slyšel hlas Boha, mluvícího z ohně, jako si slyšel ty a zůstal si naživu. Zkrátka, toto je mocný Bůh. Které národě bohové mluví k lidem? Žádné. Oni si je tam nastaví jako sošky, jo? Pak jim zapálují kadidlo, nebo se k ním modlí, nebo něco přináší nějaké oběti, někdy dokonce i lidské oběti jim přináší, ale bohové se nikdy neozvou. Maximálně tak zářný, nebo fouká vítr a oni řeknou, nebo nastane zemětřesení a oni řeknou, že to dělají bohové. No? Ale ve skutečnosti ty bohové nikdy nemluví. Ale náš Bůh k nám mluví. Náš Bůh mluvil z hořícího keře a promluvil k nám, skrze Mojžíše k nám mluví, skrze proroky nám mluví. To je Bůh, který žije, který mluví s lidma. Jo? To je ten náš Bůh. Takového nemá žádný národ, to je jenom my. No? Této víře, kterou měl Izrael, ještě neříkáme monoteismus. Monoteismus to přichází až mnohem později, víra v jediného Boha. To nebyla víra v jediného Boha. To bylo uctívání jediného Boha, protože oni věřili mnoho bohů. Abraham taky, Mojžíš taky věřil mnoho bohů. Vždyť byl vychován v Egyptě, no, faraonova dcera ho vychovala. No, který věřil mnoho těch egyptských bohů a mezopotámských bohů a později řeckých a římských a nevím, jaký, co přicházeli pak. To byli bohové, to se ne, že věřilo, to se vidělo, protože oni, ty bohové zase nebyli neviditelní, to byli sochy. No. Tedy každý, kdyby vám někdo ukázal sochu Molocha, nebo Aštarky, nebo nějaký, no, tak kdo řekne, že neexistuje? No existuje, vždyť všichni vidí, ne? Ale ve skutečnosti oni říkali, existuje, ale je bezmocná. I Aštarka, i Moloch, oni jsou bezmocní. No? Jsou takový bohové, jenom takové sochy. Tedy přestali připisovat nějakou zázračnou moc. Řekli, ano, existují bohové, je množství bohů, ale ten náš Bůh je mocný, na rozdíl od vašich bohů. Někdy se ale stalo, tedy říkáme tomuto ne víra jediného Boha, ale uctívání jediného Boha. Tedy ne monoteismus, ale monolatrie, latinsky se tomu řekne. No, tedy uctívání jediného Boha. Pán Bůh, když dával 10 boží přikázání, neřekl lidem, že nebudeš věřit jiné Boha, kromě mě. Ne, on řekl, nebudeš uctívat jiného Boha, kromě mě. No, to znamená, věřit si můžeš, co chceš, jako, ale uctívat můžeš jenom jediného Boha. Protože jediný je Bůh, ten, který je s tebou uzavřel smlouvu. Pán Bůh uzavírá smlouvu se svým lidem a ta smlouva je něco podobného, jako když se uzavírá sňatek, manželství. A skutečně i Bible se o tom tak vyjádří. Bůh je manžel, Izrael, v tom původním jazyku je to ženského rodu, jako vítá Izrael, nebo boží lid vyvolený, je nevěsta, je manželka. Tedy je manžel, lid je manželka a mezi nimi je sňatek, tedy smlouva, manželská smlouva. Pokud ta manželka bude tomu svému manželovi nevěrná, tak se to považuje za cizolovství, smilství. A skutečně proroci často napomínají, proč vy jste smilnili s jinými bohy. No, ta manželka, která měla smlouvu s Bohem, tak je nevěrná svému manželovi. No, často ty proroci to říkají, tedy nazývají tu modloslužbu, nazývají smilstvo. Protože Bůh
zase to přizpůsobují ještě proroci tomu lidskému smýšlení. Bůh je žárlivý na svou manželku. Žárlí na jiné bohy, kteří mu berou tu jeho milovanou ženu. No, tedy Izrael, ten lid, který utíká za jinými bohy. A proto Pán Bůh nejvíce ze všech přikázání zdůrazňuje, aby zůstali věrní svému Bohu, aby neupadli do modloslužby, tedy uctívání jiných bohů. K tomu přesvědčení, že žádný jiný Bůh neexistuje, k tomu přichází ne náboženství, ale k tomu přichází nakonec řecká filozofie. Přichází filozof, jako je Aristoteles třeba, který se zamýšlí nad tím, že odkud je tento svět, že tento svět má nějakou svou příčinu, nějakou tu první příčinu, která byla úplně na samém začátku, která je příčina všech příčin. A říká, první příčina může být jenom jedna. Nemůžou být 2, 3, 5, 10, 100 prvních příčin. Jenom jedna může být první příčina. Proto Bůh může být jenom jeden. Nemůže být víc Bohů. To ostatné, to nejsou bohové. Můžeme je nazvat, jak chceme, ale to nejsou bohové ve skutečnosti. Ve skutečnosti Bůh je jenom ten první. Ten, ze kterého všechno pochází, ten, který je všemocný, ten, který je původcem celého světa. Který přichází s tím filozofie. Náboženství tento přicházelo jenom s tím, že my uctíváme jedného Boha. Vidíme, že ta lidská mysl postupem staletí, jak vůbec se musela k tomu vyformovat, až pak se to pochopilo, a pak se to někde setkalo, že ten jediný Bůh, kterého uctíváme, je jediný, který existuje. Tedy to není, že my máme tady mnoho bohů a jedného z nich uctíváme, ale ten jeden, kterého uctíváme, je ten pravý. Zatímco toto jsou obyčejné předměty. Je rozdíl mezi předmětem, ať ta socha je umělecká, jak chce, ať je ze zlata jako to tele, které si postavili pod horou Sinaj, Izraelité, ať je z materiálu, jakého chce, pořád je z materiálu. Pořád je to jenom předmět, je to jenom stvoření, na rozdíl od stvořitele, od kterého všechno pochází. A tak se nakonec náboženství setkalo s filozofií, ale to už bylo až někdy v období Ježíše. Tedy už, když se překračuje starý zákon a vstupuje se do nového zákona, tak tam už začíná nejenom monolatria, tedy nejenom uctívání jediného Boha, ale taky monoteismus, tedy víra, že existuje jediný Bůh a ty ostatné věci se nemají nazývat bohy, ale se mají nazývat předměty. No, můžou to být lidé, můžou to být předměty, které Pán Bůh stvořil, tedy nebeské tělesa a tak dále, a můžou to být předměty, které vytvářejí taky lidé, ale pořád jsou to jenom předměty, nejsou to bohové. Až tedy, když přichází Ježíš, tak jde Ježíš s tím, že bohové, ty ostatní bohové, to jsou jenom bezcenné, bezmocné předměty, tedy nejsou to ve skutečnosti bohové. Jediný je Bůh a žádného jiného není. To slyšíme, ale už až v Evangeliu, že žádný jiný není. Pořád ale ještě přichází občas takovým chybám, když lidé, třeba i jako byl svatý Pavel, který znal písmo svaté, byl vychováván jako farizej, který byl vychováván v té víře Izraele, starozákonné víře, když hlásal Ježíše, když ohlasoval Boží slovo, tak na těch apoštolských cestách se dostal zase do pohanského prostředí, protože pochopil, že evangelium patří nejenom Židům, ale patří i pohanům, celému světu patří evangelium. Dostal se do toho řeckého prostředí a tam byl Areopág, který byl tam takové, dneska bychom řekli Hyde Park, no, nebo něco takové, že se tam někdo postaví a začne si tam nějaké kázání, tak kdo chce. No, filozofové, většinou se tam scházeli filozofové, jeden z nich přišel nějakou novou teorii a začal to tam hlásat, no, a oni s ní začali diskutovat. No, tedy bylo to takové místo na filozofické debaty. Přišel tam svatý Pavel a říká, Atéňané, vy jste ale nábožný národ, máte tady množství bohů. No, dokonce celý panteon. Panteon znamená, že mnoho bohů mají v jednom chrámě. Takové výklenky, jak máme tady ten výklenek, nebo tady ten, a po celém kostele byly takové výklenky. No a oni tam dávali sochy, různé sochy bohů. Většinou to bylo tak, že ty
zkrátka Řekové nebo i Římané, oni ty sochy těch bohů ukořistili někde. No, zkrátka byly to války a z té války to přinesli jako kořist. Nejenom lidi si přinesli jako kořist, nejenom předměty, ale taky bohy. Jo? A oni měli takovou představu, že pokud se zmocníme jejich bohů, zmocníme se i celého toho jejich národa. Protože jejich bohové jich vládnou, my když ovládneme jejich bohy, tak ovládneme jejich národ. Měli takovou představu, tak vždycky z každé té výpravy, z každé té války si přinesli a dávali do těch výklenků ty sochy těch bohů a nazývali to Panteon, tedy chrám všech bohů. A říká svatý Pavel, když tam, že vidím, že jste velice nábožní, chtěli trošku polichotit, no, na začátku, než začneme mluvit o Ježíšovi, jo, chtěli polichotit, že jsou nábožní a tak dále, že mají hodně bohů a říkají, ještě jsem tam viděl, že tam máte jeden výklenek, protože oni byli až tak nábožní, no, že oni si uctívali nejenom ty bohy, které znají, ale i koho neznají. Jo? A že měli jste tam jeden takový výklenek a pod tím byl nápis oltář neznámému bohu. Jo? Pro jistotu uctíme i takového boha, kterého ještě neznáme, jo? Tedy uctíváme všechny, které známe, ale ještě tady jeden byl prázdný a tam bylo napsáno, že to je neznámému bohu. Jo? A on říká, vy tady máte správně jeden oltář neznámému bohu a já vám řeknu, kdo je ten neznámý Bůh. Je to stvořitel nebe i země a tak dále, začal mluvit o Pánu Bohu. A říká, a ten Bůh má svého syna, kterého poslal na svět, ale toho ukřižovali a ten vstal z mrtvých. A oni, když to slyšeli, tak řekli, přestan s tím. Jaký Bůh může umřít na kříži jako zločinec? No, věděli, že ukřižovají se zločinci. Co nám to tady hlásáš, jakého Boha, kterého ukřižovali a který vstal z mrtvých, to si nech na někdy jindy a odešli pryč. No? Neúspěch, veliký neúspěch. Proč měl neúspěch? Přece Bůh není jeden z bohů. No? Ten, kterého on přináší, ten nepatří do panteonu. Ten nepatří do sbírky bohů. To je jeden nebo nikdo. A ne, že bude jeden ze 100, nebo jeden z 500, jeden z 1000. Tedy on udělal velikou chybu, když chtěl toho Boha, který vládne celému světu, dát jakoby jednoho z těch bezmocných bohů, jo, do toho jednoho z těch výklenků, jo, a říct, že toto je ten ještě neznámý Bůh, kterého jste neznali, jako máte tady všechny a tady budete mít jednoho navíc. To není jeden Bůh navíc, to je jeden jediný a nikdo žádný tam nepatří. Žádného jiného Bůh nechce, aby uctívali, protože to jsou jenom předměty. Tedy Pán Bůh to myslí v tomto smyslu, on místo toho, aby je filozoficky přesvědčoval, že jiní bohové nejsou, tak on je řekl, že on na ně žádný. No? To byl jenom takový lidský způsob, jak to oznámit, nedělejte to, no? Že na ně žádný. No? Ve skutečnosti Bůh věděl, proč je nemají uctívat, protože to jsou jenom obyčejné předměty, že to jsou jenom obyčejné věci, bezmocné. No? Tedy Pavel taky udělal chybu, když chtěl Boha, toho jediného všemocného Boha, zařadit jako do skupiny nějakých modelů, které by lidé jakoby měli uctívat. A v skutečnosti tedy se dostáváme do fáze, když už je jasné křesťanství, které už neuctívá žádné jiné bohy, které neuznává žádné jiné bohy. Proto nastalo i pronásledování křesťanů, protože obviňovali, že jsou ateisti. No? Že křesťané jsou ateisti, protože oni jsou ateos, proti bohům. Oni jsou proti bohům. No? Oni řekli, že my uctíváme, ale jenom jediného. Jednoho, jako byste neuctívali žádného. Jo? Když jenom jednoho. To jim řekli ty Římané. Buď uctíváte všechny naše bohy, nebo když uctíváte jednoho, jako byste žádného neuctívali. Jste ateisti. Jste proti Bohu. No. Nakonec ale vidíme, že Bůh zvítězil. Zvítězil v tom římském impériu nad tím bohanstvím, protože lidé nakonec i na základě filozofického, i na základě toho náboženského přesvědčení dospěli k tomu, že ve skutečnosti existuje jenom jeden Bůh. K tomuto přesvědčení nakonec se vrátil, nebo dospěl i Izrael, pod vlivem křesťanství a pod vlivem filozofie, protože v dnešní době už i Židé netvrdí, že náš Bůh je náš soukromý Bůh, no, náš Bůh Abraháma, Izáka, Jakuba, a že vy máte své bohy a my máme svého Boha. Dneska to už ani Izrael netvrdí, tvrdí taky to samé,
že jediný náš Bůh je Bůh celého světa, celého vesmíru. Nemá každý národ svého Boha, který nad ním vládne, ale jeden jediný Bůh vládne nad všemi národy, jeden jediný Bůh vládne nad celým světem, nad celým vesmírem, nejenom na naší zeměkouli, ale nad jinými částmi vesmíru. Zkrátka je jeden jediný Bůh. A to tvrdí Izrael, to tvrdí křesťané, mají toho samého Boha, a to nakonec převzali i muslimové, protože ten Aláh, když má arabský název Bůh, pořád je to jenom Bůh, který nedostává žádný jiný název, jenom Bůh. A Bůh dostává název Bůh jenom, když je jeden. Kdyby jich bylo víc, tak každý musí mít své jméno samozřejmě. Pokud je jenom jeden, tak se mu říká Bůh. No, pokud na světě bude jenom jeden pes, jak se bude jmenovat? No pes. Čemu bude jiné jméno, no, když je jenom jeden na světě. Když jich ale už bude hodně, tak každý musí dostat své jméno. Když byl na světě jenom jediný člověk, tak se jmenoval Adam, protože hebrejský Adam znamená člověk. No, tedy první člověk se jmenoval člověk, neměl žádný jméno, jenom člověk. Jo? A Bůh, pokud je jeden, tak se jmenuje Bůh. No? Pokud jich bude 10, no tak každý musí mít svoje jméno, ale pokud bude jenom jeden, tak se mu říká Bůh. Ať už je to český, ať je to německý God, ať je to arabský Allah, to je úplně jedno, ale pořád Bůh. No? Další ale komplikace přišlo ve chvíli, když Ježíš došel na svět a řekl, máte pravdu, je jediný Bůh. Můj otec je Bůh. To je ještě docela jako snesí, že můj otec je Bůh. Ale nakonec vystalo, že Ježíš je taky Bůh. Takže on říká, co dělá můj otec, co dělám já jsem pán nad sobotu, já jsem vlastně Bůh. Nakonec i apoštolové uznávají, ten Tomáš říká, Pán můj a Bůh můj, říká Ježíšovi. No. Jak je to možné, že Ježíš je Bůh? No tak o tom, který je vlastně pravý, tam ten nahoře nebo tu ten. No? Nebo kolik je těch bohů zas. Jo? Už jsme konečně dospěli k tomu, že je jeden a nakonec se nám zase začíná rozcházet. No, že jeden je tam nahoře, to je Ježíš Otec, druhý, pokud ale Ježíš je skutečně Boží syn, tak může být jenom Bůh, protože kdyby nebyl Bůh, tak není jeho syn přece. No? Žádný člověk nebude mít jiné dítě než člověka zase. Tak ale v tom případě pohané by s tím neměli problém, protože pro ně není problém, aby bohové měli děti, jo? Aby jich bylo hodně, zkrátka těch bohů, ale pokud Bůh je jenom jeden, pokud je to skutečně jenom jeden, tak jak je možné, že má syna. A jak je možné, že jeho syn je taky Bůh. A ještě navíc se to pak zkomplikuje, když ještě Ježíš řekne, že sešle Ducha Svatého, a to bude taky Bůh. Tak kolik těch bohů je tam? Jsou tam 3. Nakonec ale samozřejmě sám Bůh upírá, že by byli 3. Tak my zjišťujeme, že křesťanství je náboženství ne jako každé jiné. Kdyby křesťanství bylo náboženství jako každé jiné, že by pocházelo od lidí, od člověka, tak si ponechá lidskou logiku. 1 je 1 a 3 jsou 3. A nemůže se to spojit. No. Jenomže křesťanství je něco, co si lidé nevymysleli, ale co převzali od Ježíše. To znamená, a nemají schopnost a nemají moc nad tím, aby tam něco na tom změnili. Ježíš říká, jděte do celého světa, křtěte všechny národy, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Otce, Syna, Ducha Svatého. To znamená, je tady Otec, Syn a Duch Svatý. Kdo jsou ty 3? Je jenom jeden z nich Bůh a ty další nejsou, nebo jsou všichni 3 a pak jsou 3 bohové, tak nakonec jak... No a nastalo několik století různého dohadování, filozofování, špekulování nad tím, jak to vlastně je, jestli je ten Bůh skutečně jeden, jestli jsou 3, jestli Syn je pravý Bůh, stejně jako Otec a tak dále, až nakonec jako to, co se muselo uzavřít, že my svým lidským rozumem, stejně jako svatý Augustín, když se snažil přelít tu vodu do moře, andělík, jak se mu zjevil, říká, svým rozumem ty nikdy nepochopíš tajemství nejsvětější Trojice, protože to není podle lidské logiky. Křesťanské náboženství nepochází od lidí. Kdyby pocházelo od lidí, jo, tak toto tajemství se zruší, protože jinak by to nesedělo podle lidské logiky. Nemůže jeden být 3 a 3 nemůžou být jeden současně. Jo. Když nastoupil islám, ten si vzal příklad ze židovství i ze křesťanství, ale tajemství nejsvětější Trojice zrušil islám. No? Takže to nesedí podle logiky. Je vidět, že když to bude dělat člověk, tak tento tajemství z toho vypustí. Pak přišli v 19. století jehovisti
vzali křesťanství, ale řekli, že tajemství nejsvětější trojice je nesmysl a to zrušili. Proč? Protože podle lidské logiky to nesedí. No, pokud někdo udělá náboženství podle lidského, tak na prvním místě zruší nejsvětější trojici. Proč? Protože to nesedí. My máme 3 bohy nebo jedno, rozhodněme se. No. A tam, kde nad tím nemáme moc, tak tam jenom musíme ustoupit a říct, Pane Bože, to je takové tajemství, kterému já nerozumím, ale Pán zase nám slíbil. To, čemu neporozumíš, porozumíš ve chvíli, kdy vstoupíš do nebe. Protože tam Pán Bůh každému člověku udělí. Tomu se říká latinsky lumen glorie, svatý Tomáš Akvinský to nazval lumen glorie, že Pán Bůh každému vloží jakoby takový speciální nový software zkrátka do duše, jo? Světlo slávy se tomu říká. Získá světlo slávy, ve kterém pochopí tajemství Boha. Pochopí, jak je to možné, že ten Bůh, Otec, Syn a Duch Svatý, je jediný Bůh v trojici. Nejenom to pochopí, jak je možné, že Bůh stvořil svět, jak je možné, že existovalo ve světě zlo, že Bůh byl všemocný, všemohoucí a přesto jsme museli trpět. Proč? My se dneska ptáme, to je všechno pro nás tajemství. Jo? Ve chvíli, když nám Bůh udělí světlo slávy, pochopíme celé jeho tajemství a celé tajemství tohoto světa. Do té doby k nám zbývá už jenom trpělivost. No? Trpělivost, očekávání, že Boží tajemství se nám jednou celé zjeví. Prosme Otce, Syna, Ducha Svatého, jediného Boha v trojici, právě v této mši svatý, v jeho svátek, když Pán Bůh ten svůj svátek slaví. Prosme ho, abychom v pokoře přijímali to, co přesahuje náš rozum, a abychom jednou se dočkali toho světla slávy, kde Bůh se nám plně dodal. Společně vyznejme svůj věřím. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený nestvořený, v jedné podstatě s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe, skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás vzkřížován, za dnů Poncia Piláta, byl mučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma, vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě, soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází, s Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou apoštolskou církev, vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů, očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Otce i Syna i Ducha Svatého, Boha, který byl, který je a který bude, prosím. Bože ve 3 osobách, prosíme za církev, aby jednota pokřtěných byla obrazem tvé božské jednoty. Prosíme za lidstvo, aby nesprávným jednáním nesnižovalo svou důstojnost, kterou dostalo od tebe. Prosíme za křesťanské rodiny, aby je pronikala vzájemná láska a oddanost. Prosíme za nás přítomné, abychom řádným znamením kříže vyjadřovali naši úctu k nejsvětější trojici. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, Otče, krví tvého Syna jsme byli vykoupeni, milostí tvého svatého Ducha posvěcení. Buď za to velepen a vyslíš naše prosby, jen žiješ a králuješ na věky. Amen.
Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Zboru srdce. Máme je u Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Nebo ty jsi jediný Bůh a jeden Pán, se svým jednorozeným Synem a Duchem Svatým. Nejsi s ním jedna osoba, ale jediné bytí v Trojici. Ty jsi nám zjevil a my věříme a vyznáváme, že tvůj Syn a Duch Svatý má s tebou tutéž jedinou slávu. Tímto vyznáním víry v pravé a věčné božství klaníme se i každé osobě zvlášť, i jedinému bytí, jediné svatosti a moci. Pro ní tě chválí všichni anděle i archanděle, cherubové i serafové, a bez ustání jedním hlasem volají. Večeři vzal také kameru. Znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás, za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vědí dokonalosti lásky. V jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Františkem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry ze stůle v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všem. Dej nám věčný život ve společenství s svatou Panou a Bohorodičkou Marií
s tvými apoštoly a ze všemi spravedlivými od počátku světa, a tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva. Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvážujeme se modlit. Pane, nezasloužím si, aby se mě